Partnery tohoto pořadu jsou Maxwin Nutrition, přední český výrobce sportovní výživy, Fitness House, prodejce kultovních značek Gasp a Better Bodies, jazyková škola Inselsberg and Winton, Láďa Kurčík Bodybuilder Team, osobní tréninky, stravovací programy a profesionální konzultace. Dalšími partnery jsou S výhledem na jednu z dominant města na Dunaji je jeho kariéra spjata stejně jako s oddílem Vinohrady Bratislava, ve kterém začínal. Vyhrával tituly dorostenecké, potom juniorské, pak vyhrál poprvé i v mužích. Následně vyhrál na mistrovství Evropy, vyhrál mistrovství světa a pak v tomto městě zvítězil i ve své první profesionální soutěži. Dá se o něm bezesporu říct, že je vším jenom ne rychlokvaškou. Svoji kariéru si vyšlapal velmi poctivě a trpělivě. Hostem dnešního dílu pořadu Face to Face je slovenský profesionál Marián Čambál. Máme tady druhý díl pořadu Face to Face a já jsem strašně rád, že můžu přivítat mimo vás, pochopitelně, že můžu přivítat vynikajícího slovenského profesionála. Mariane, ahoj, vítej. Ahoj, Láďo. Jsem rád, že jsi přijal naše pozvání a mám s tebou dalekosáhlou řeč o spoustě věcí, takže pojďme na to hnedka. Proč jsem si tě pozval? Seš prostě typ kulturisty, který dneska je na vrcholu, který z československých kulturistů momentálně dělá jedny z největších výsledků. Máme tady záležitost, která visí tady nad náma, tvoje nové dítě, třetí dítě, jestli se nepletu, to technické, posilovna nová a máme tady letošní sezónu a taky tu celou tvoji kariéru, která je pro mě takovým příkladem toho, jak se dá postupovat v kariéře kulturisty. Takže první věc je, začal jsi v 90. letech. Jak to začalo, Marián? Takže moje začiatky boli vyslovene také, že vtedy neboli fitness centra, boli len kluby. V Bratislave myslím, že boli len 2 alebo 3. Robili sa konkurzy, výbery tých kulturistov, takže musel som absolvovať konkurs. Na konkurs som sa chodil pýtať pol roka. Takže si sa chodil prihlásiť do kulturistiky a šel si ke konkurzu normálne? Áno, že kedy bude vlastne ten konkurs, takže pol roka som čakal na konkurs. Potom prišiel ten deň D, a bol vyhlásený ten konkurs v Sokole, to nebol v tej Sokol Vinohrady, ale BSP Vinohrady. To bol legendární Sokol Vinohrady za, že to táče ešte. Áno, BSP Vinohrady, presne, takže bolo nás tam asi 150 chalanov, proste plná chodba, vyberali vtedy troch ľudí. Vybrali mňa, môjho kamaráta Ríša Čanakýho a ešte jedného chalaniska. Ten výber robil Ludo Major a Dušan Hoka, Rudo Kordoš. Áno. A vlastne už tých dvoch vybrali a ešte Rudo Kordoš tak pozerá na mňa, že no a ešte ty. Takže to bolo taký asi zlomový okamžik, kedy som sa dostal ako kulturista. Takže Rudolf Kordoš vlastně tehdy ani nevěděl, že tím jeho, tak ještě ty, rozhodnul o velké kariéře kulturisty Mariána Čambála svým způsobem. Vidíš to, někdy dílo náhody, ne? Ano. Jo, jak dlouho jsi tam byl? Jak dlouho strávil jsi tam dorostenecký juniorský věk, nebo? Vlastne súťažím za Vinohrady už 25 rokov. Pořád jdeš za ten klub v podstatě. 25 rokov mám. Od dorastu juniorky až k mužom vlastně všetky súťaže. Jo, to je vlastně dost zásadní věc, kvůli který jsem chtěl tebe, aby si u nás byl, protože vidíme dneska, co si budeme povídat, kluci chtějí všechno rychle a je to normální, jsou prostě mladí, nechci říkat staromilský řeči o tom, jak za nás to bylo nebylo, oni jsou taky dobrý, ale ta tvoje kariéra představuje přesně tu trpělivost, tu poctivost přístupu, šel si od dorostu, šel si prostě k juniorům, jednoho dne si přešel do chlapů, jo. To je zásadní věc, že jo, protože ty juniory, co si budeme povídat, se rychle zapomenou. Začalo to v chlapech, který byly tvoje první závody mužský. Mužské závody boli prvé majstrovstvá Slovenska v Trenčíne. Predtým bolo samozrejme majstrovstvá kraja, kde som sa prvýkrát stretol s mojím, dá sa povedať, že veľkým súperom Jurom Vráblom. A to bolo, skončil som hneď druhý. To, čo si hovoril ty, že vlastne nejaká postupnosť, ja som to bral tak, že
keď chcem od dorastu ísť k juniorke, tak potrebujem na to minimálne 2 roky, aby som sa pripravil na tú juniorku, aby som bol konkurencieschopný. Takisto, keď som skončil juniorku, zase 2 roky, aby som sa postavil medzi tých chlapov a nebol tam len tak do počtu. Takže to sa mi aj podarilo. Skončil som druhý ako hneď pri tom vstupe medzi mužov a myslím, že s tým výsledkom som bol veľmi spokojný vtedy. Přicházel do chlapů a stejně tak jako ta dlouhověkost a ta systematičnost, tak tě provázela hlavně v té první půlce kariéry takovýto, byli tu Jaro Horváth, byli tu Andrej Mozolány, byli tu velký kluci slovenský a byl jsi takový nenápadný vždycky. Jako, já jsem tě registroval dlouho, dostal ses do reprezentace kolem roku 2000, nějak prostě takhle? Tak kvázi do nějakého širšího výberu. To boli tie výjazdy na Pražský pohár do Chorvátska a tak ďalej, do Rakúska vtedy. Ale na majstrovstvo Európy vlastne prvýkrát som sa chystal v 2003. Jo. To bolo v Petrohrade. Tam tá forma nevyšla presne podľa tých mojich predstav. Ale v 2003 vlastne som bol prvýkrát majster Slovenska. Áno, takhle. Čiže až po 12 rokoch som tak po 9 rokoch juniorke som vyhral, v 94. a 2003 som vyhral až u mužov, čiže 9 rokov mi to trvalo. No, ale to 9 roků systematický práce, že jo? Když jsi šel krok za krokem, tak, a byli tam kluci, který už jeli, jakoby vyhrávali a byl jsi, tak řeknu, jakoby ve stínu, jakoby nenápadný, jakoby u hokejistů je to někdo, koho všichni znají, ale není tam úplně nikdy takový prostě, že by byl takovou tou top hvězdou. To trvalo chvíli a já si nebyl si ani jistý, že bys někdy chtěl být, že jsi šel s tímhle cílem, jako že budeš v těch highlightech prostě, ty jsi šel prostě tu svoji kariéru a byl tam schod po schodu nahoru a to já považuji za naprosto fascinující. Schod po schodu, kdy jsi šel od titulu mistra Slovenska, dál na tu Evropu, ale pak přišly silnější léta, pak přišlo to v období. Povídej, pak přišli ty medaile na Evropě. To bol ten rok 2006, vlastne skončil som štvrtý. Veľa ľudí povedalo, že to bola náhoda a že to bolo v Bratislave, takže kvôli tomu. Jo, takhle. Takže vlastne vtedy začala aj moja spolupráca s Igorom Kopčikom. Ano. Sme si povedali, že dobre, že chcem medailu, takže rok na to bolo majstrovstvo Európy v Azerbajdžane, v Baku, kde som bol tretí. Tak som povedal, že tak tretí, bolo také, že tak skúsime ešte. Takže ďalší rok bolo Španielsko, kde som bol druhý. Ďalší rok bolo Srbsko, kde som bol zase tretí, pretože s Igorom vlastne sme sa chystali tak, že pôjdem kategóriu už vyššie, do 90 kg, že už to nebudem stiahovať do 85 a proste sa rozhodlo, že to musím stiahnuť, takže za 4 hodiny som musel 6 kg stiahnuť dole. Vo vani, kde mi vrali vriacu vodu z kanvice, aby som to vypotil. Ledva som sa dotackal na tú váhu, navážil som, no ale vyzeral som hrozne. Proste tá koža mi visela, úplne jak šarpej som bol. Podarilo sa mi tá medaila. Povedal som, že už nikdy v živote do vani nevlezem. No. Takto pred pretekmi, že aby som tým zhadzoval váhu. Takže prišiel rok 2010 Maastricht, Holandsko, kde proste už som sa pol roka chystal na to, že pôjdem tu 85. Čiže postupne som fakt stiahoval tú váhu. Bolo to naozaj, že tá systematická práca vyslovene na tú váhu, že som nemusel nejaké takéto hlúposti robiť. A vlastne tam som vyhral majstra Európy. Jo, jasně. A prvýkrát porazil Jura Vrábla. Jo, poprvé. Vy jste byli takhle, ano, Juro Vrábel s náma jezdil na Evropy kolem roku 2000 a ty jsi tam ještě nebyl vlastně. To byla právě ta etapa, ty jsi tam ještě nebyl. Člověk už tě jako registroval, ale vlastně skoro jsem nevěděl, jak vypadáš tehda. No. Tady ten rok 2004, 5, 6, to jsou ty přelomové roky tvojí kariéry. A v té době se teda potkal i s Igorem Kopčikem, kdy, tak jak známe Igora, ty si musel přiběhnout za ně, nebo on řekl, tak počambal, něco s tím uděláme, já nevím, co s tebou. My sme sa stretli, myslím, v meste, v Bratislave. Sedeli sme spolu asi do 3. rána a on mi tak hovoril, že pripravuje Havlíka. Tak ja vám, že nemohol by si nepomôcť s prípravou, lebo neviem. On, tak mohol. Takže tak začala naša spolupráca a pokračuje vlastne až dodnes, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Takže myslím si, že si vyhovujeme aj ľudsky, aj proste po tej profesionálnej stránke, že naozaj sa doplňame v tomto. Igor je veľký kritik,
čo mne vyhovuje. Proste nemám rád také reči, že keď ťa bude niekto chváliť, aj keď to zle vyzerá. Ja už to trošku chytám od neho, že som takisto dosť kritický na ľudí, ktorých pripravujem a ktorým nejakým spôsobom vedem, čo napríklad toho Patrika Štiglica. Vlastne od dorastu takisto ho pripravujem až k titulu majstra Európy, ktoré získal. Takže preberám to v tomto poňu. Jo. Takže to cítíš i to trénování, že tě bude bavit, že to jakoby jde. Protože ne každý může být dělat trenéra, nemyslím z pohledu znalostí třeba, jo, ale nikdo je není schopný předat, nebo ho to nebaví. Takže ty seš v pozici, že se ja chce som trénovat. dosť kritický, čiže keď niekomu to vyhovuje, niekomu to nevyhovuje, samozrejme. Ja nikoho nebudem presvedčať. Mne nejde hlavne o ten výsledok. Čiže samozrejme nehovorím, že som není ľudský k ním, ale mám 25 rokov odsúťažených, 25 rokov diet za sebou. A nebude mi někdo hovorit, že jaká je dieta ťažká, takže asi v tom. Je to právě ono, je to taková další záležitost, mimo to, že sám závodíš, si pořád aktivní a na špičkový úrovni a připravuješ další lidi, což já někdy si říkám, že to skoro jde složitě, že musíš se zabývat sám sebou a teď se musíš zabývat někým dalším, že jeho formou a připravuješ se na mezinárodní závody a on tě otravuje třeba s tím, že prostě snědl jabko, co má dělat. Dáváš tohle, jakoby nevadí ti to, prostě nemáš s tím problém žádnej s tou, že ve chvíli, kdy ty se sám připravuješ a oslovuje tě s konzultací prostě svěřenec, zvládáš to? Minulý rok som to vlastne zatrhol, už som nešiel do toho, predtým rok som pripravoval ľudí aj pre tie ďalšie roky. Je to strašne obmedzujúce, samozrejme. Ja to chápem, že tí ľudia sa chcú čo najlepšie pripraviť a tí kulturisti alebo bikini, hoci kto v tejto branži našej, musia byť svojím spôsobom trošku sebci a myslieť na seba, ináč to proste nejde. Takže ja to chápem, že chcú po tebe naozaj, že zavolá ti o polnoci a ty mi to povedz. A nepozerá na to, že aj ty máš tie isté problémy, alebo že ty si takisto v príprave. Takže bral som to nejakým takto spôsobom, ale je to naozaj veľmi obmedzujúce v tomto a preto som povedal, že pokiaľ sa ja budem pripravovať, tak nebudem pripravovať. Jasně, je to určitě náročná věc a není to prostě vůbec sranda zvládat to u sebe ještě někoho dalšího. Proto jsem se na to ptal. Takže to bylo období kolem roku 2003, 4, 5, 6 a to už to přestávalo být legrace. Začínalo jít už opravdu kulturistiku. Ale v té době vládly scéně kulturistiky na Slovensku jiní lidi, ještě pořád. Byl tu především Jaro Horváth, který byl fenomenální, byl fantastický, byl to výjimečný typ kulturisty a který pak teda byl jeden z prvních, kdo závodil v tehdejší 202 profesionální, později teda, já nevím, došel Jaro i do 212 nebo už pak končil. Myslím, že nie, Myslím, že skončil 202. Poslední rok. A byl to prostě parádní typ kulturisty, který prostě toho hrozně moc dosáhl. A myslím si, že na Slovensku musel ovlivnit strašně moc kluků. Vedle řady dalších, že jo, v té době, který závodili a těch před ním. Ale Jaro je takový prostě pro mě zajímavý milník na Slovensku. Co je Jaro Horváth pro tebe? Jaro Horváth je pre mňa veľký vzor aj ako kulturista, aj ako človek. Čiže je to výborný človek, veľmi dobre si rozumieme. Takže bol to jeden z prvých ľudí, ktorí mi písali, keď som treba vyhral majstra sveta, alebo vyhral Arnold Classic. Takže akože super človek. Je to příjemný vědět, že se chvíli člověk ti pogratuluje. Keď ti takýto človek vlastne napíše, že máš v Žiline súťaž, prvú profesionálnu, že či nepotrebuješ pomôcť, že ťa dojde na tred, alebo rozcvičí, tak jasně, je to síla. Akože... Kdy jsi ho viděl naposled v závodě? Kdy jsi ho viděl ty sám naposled na pódiu? Zhruba, jako už byl profesionál, nebo ještě? Mně se zdá, že osobně v Budapešti, alebo na té maďarské soutěži, čo bylo profi s Pálom Javorovským. On skončil, myslím, třetí. Ano. Tehdy, pak se rozhodl skončit a pak přišli další a pak už tam byl ty, pak najednou přišel nějaký období Mariana Čambála a to funguje do dneška v podstatě. Dá se říct, teď tam přibydou další záležitosti, ale pak přišly roky 2010-11 a přišla velká věc, titul mistra světa v roce 2012 a to je zásadní, myslím si, protože když si v roce 2000 a když ten Rudolf Kordoš tehdy řekl, a ještě ty, tak určitě netušil, co před ním stojí. Nebo to možná tušil a proto to řekl. Ale povídejme o tom, jaký je to vyhrát mistrovství světa, Marian. Je to nezabudnutelný zážitok, prajem to naozaj každému zažiť a sú to také chvíle, ktoré zanechajú na tebe akože veľmi veľa. V té době si měl odtrénováno 10 let, řekněme, od roku, nebo 15 let, ale závodní kariéry jako větší. 10 let a byl jsi mistr světa.
Přišla otázka, co dál, nebo řekl jsi, teď teprve pojedu, jako chci se dostat ještě dál, nebo jsi to vnímal jako, tak teď jsem mistr světa, tak asi to zabalím a půjdu hrát kuličky třeba. Boli vlastne dve možnosti, tak ako si povedal, že skončím, budem trénovať ľudí a pripravať ľudí na preteky, alebo napadlo, volal mi môj veľmi dobrý kamarát z New Yorku, Patrik Kamančaja, ktorý mi hovoril, že či by som, on ma nahováral na tú 212, už asi 2 roky, že nech by som to skúsil, že vyskúšaj to, vyhral si svet, že už nechoď medzi amatérov, že vyskúšaj to, skús tú profikartu a neviem, čo ja viem, mal by som tam šancu. Mal by si šancu, vyskúšaj to. Dobre. Tak hovorím Igorovi práve, že Igor, hovoril som s Patrikom a taký nápad jeden bol, že by som proste vyskúšal tú 212. No, to by nebolo zlé, tak skúsime to. Lenže vlastne bola tam jedna podmienka zo zväzu, že musím ešte rok súťažiť. Áno. Musel som ísť ešte na majstrovstvá Európy. Už potom titul mistra sveta ešte. Potom titul majstra sveta, čiže vlastne tam som rok strátil a mohol som sa až po tom roku pripravovať. Na tých majstrovstvách Európy som chytil nejakú vírózu, mal som problémy s dýchaním, hovorilo sa, že mám infarkt a už ma pochovávali, takže nebola to pravda. Proste mal som problém s plúcami taký, že išiel som imunologovi a po 10 týždňoch vlastne mi nezistili nič. Všetko sa vrátilo do normálu. Proste, či to bolo tou dietou, alebo tou výrozou, tým preletom, lebo tie prelety mne nerobia dobre. Vždy v tom lietadle niečo chytím a proste mám problém s tým dýchaním. Už sa mi to stalo aj predtým. Takže po 10 týždňoch som išiel na kompletné vyšetrenia, testy. Všetko som mal v poriadku, takže sme odklepli, že dobre, ideš sa chystať na jar na Mozolani Classic v Žiline, vlastne na prvú súťaž profi. Takže to bylo ono. Bylo to. Končila amatérská doba, ty se rozhodl do profíků, přitom teda seš ještě ta generace, kde slovo profíci bylo něco, to jsou přece tam, ti tam nemůžu. Ale už prostě člověk bere nějakou odvahu, bere nějaký ambice a bylo to jakoby dobře, že to tak bylo. A v té době si dělal řadu prostě dalších věcí, žil si nějak jako prostě normální člověk, jo. Živil se vždycky posilovnou nebo pracuješ máš nějaký zaměstnání jiný, v podstatě podnikáš, že asi? Momentálne som tak ako, že vlastne robím na živnosť, ale už nemám živnosť, už máme firmu, kde otvárame vlastne toto fitko, ale predtým som robil 15-16 rokov v kasíne. Čiže samé nočné, dlhý, krátky týždeň, čiže 3 nočné po sebe. A vlastne tak som sa pripravoval aj na majstrovstvá Európy, aj na Arnold Classic ešte. Ako na majstrovstvá sveta, myslím, že už ne, to už som bol preč odtiaľ, ale vlastne tituly tieto som získal aj... Vyhrál si Evropu, vyhrál si Arnolda při noční práci v podstatě. Při noční práci. Někdy si kluci říkají, jako, že nemají podmínky moc, že jim to jako nefunguje, že prostě můžou přijít do posilovny na hodinu a tady vidí příklad, jak kluk jde od mistrovství Slovenska až po mistrovství světa až na Arnolda a dělá takovouhle práci, že to prostě jde. Pochopitelně, že asi člověk v tom nechce zůstat celý život. Určite je nás veľa takýchto, ktorí súťažíme a ktorí vlastne sa venujú aj tomu súťaženiu. Takže veľa ľudí to pozná, hlavne tieto nočné. Ale treba sa len proste zakusnúť a ide to, aj tá dieta sa dá vydržať, aj napriek tomu, že robíš tie nočné. Tady v tom období, kdy teda se rozhodlo, že půjdeš do profi, to neslo ještě jednu závažnou otázku. Stojí to strašných peněz. Je to prostě náročná věc a i když i amatérská kulturistika, titul mistra světa není žádný nazdárek, ale jsme ještě o level jinde. Když se rozhodneš jít do profi, v té přípravě, ty se tam pak nepostavíš na pódium a nemáš na čele napsáno, neměl jsem na to tolik peněz třeba nebo podmínek, musíš přijít pořádnej. O tom, že to je těžký, sehnat na to peníze nebo zasponzorovat to. Dařilo se to tobě, třeba řeknu ti takový příklad, kdybyste o nikom nevěděl, budeš má řidiče z Bentley třeba. Jo? Jak to máš se sponzorama, jak to jde? Tak o mne hovorili vlastne, že za majstra Slovenska som dostal 100 000. Ano. Čiže som si nazbieral peniaze. Ja som mal vždy šťastie na to, že vlastne mal som okolo seba takých ľudí, ktorí mi nejakým spôsobom vždy pomohli. Ano. Bolo ich strašne veľa, čiže aj týmto im chcem poďakovať. A ďalšia vec, tým, že som išiel do profi,
všetko si hradím sám, čiže aj letenky a tak ďalej. Veľmi mi v tomto pomáha vlastne môj sponzor, firma Amix. Vychádzajú maximálne ústrety, aj čo sa týka doplnkov, aj tej finančnej stránke, čiže mám naozaj maximálnu od nich podporu už druhý rok a myslím, že tá spolupráca je veľmi dobrá. Tento rok som začal spolupracovať s firmou Fitness House, čo sa týka oblečenia od firmy Gasp a takisto nemôžem ani slovo povedať zle. Čo sa týka oblečenia, naozaj, čo si poviem, to dostanem. A to oblečenie naozaj super. Ja som ho nosil aj predtým, kupoval som si ho aj predtým, čiže týmto sa mi splnil vlastne nejaký taký sen, že to prostě příjemná věc. Sa to posúva ďalej, presne tak. Jako profesionál máš povinnosti už nejenom závodní, ale zrovna pokud si mluvil o Fitness Houseu, tak vás čeká nějaká akce v Americe, nějaký focení, nějaká promotion akce, co to bude? O čem to bude? No tým, že ideme Chicago, Vancouver a následne na to do LA. V LA bude fotenie pre Fitness House. Vlastne bude sa taká promo akcia robiť. Bude tam Tomáš Bureš, Vojta Korytenský a ja. Mali by sme to fotiť na Venice Beach, Muscle Beach, proste takéto lokality. Proste vyberáme naozaj, že čo najlepšie, v čom najlepšie to bude vyzerať. Takže budú z toho videa, reporty, fotky. A nějaká promotion do Ameriky trošku, protože budete vidět tam, což není zanedbatelný. Že? Určitě ano. Když budete vidět tam v podstatě na videích, na fotkách, presne, je to asi dobré, ty evropský profesionále tam s tím mají trošku problém. Tým, že vlastně ty prejdeš tým profikom, ty sa musíš ukazovať. Bohužiaľ je to tak. Ano. Nedá sa to porovnať s amatérskou súťažou, pretože tí amatéri kvázi sa nejakým spôsobom schovávajú a prídu na tie majstrovstvá sveta, aj tam prídeš oblečený a rýchlo sa vyzlečieš, odvážiš sa a rýchlo zase preč. Tu je to pravý opak. Proste musíš sa prezentovať, musíš dávať o sebe vedieť, aby tí druhí vedeli o tebe. Čiže musíš posielať nejaké fotky na Mascomac alebo tieto stránky, ktoré sú a aby tí ľudia ťa nejakým spôsobom registrovali a ty prídeš na tú súťaž, aby tí rozhodcovia vedeli, že kto si, čo si. Lebo tak to bolo aj treba na tej Olympii, keď môžem spomenúť v tomto, že prejdem k tomu, že tí pretekári, ktorých rozhodcovia poznali, tak prišli za nimi, podali si s nimi ruky a tak ďalej. Už je to iné. Je tam takový něco nonverbálního, že musíš být prostě vidět, říct si s nima dobrý den, abyste o sobě viděli. No jo, to je hezká věc. To je hezká věc, že děláte promotion, když jste profíci, ale než jste ji dělali, než u vás byl tenhle zájem, tak jste se tam prostě museli dostat. A pro tebe byl zásadní rok 2014, 15. 13, 14. Tak a... To 14, 15, áno, máš pravdu. Pardon. Kdy přišel, samozřejmě přišel čáci jeden velký den na Mozolány Classic Pro, ale pak přišel ještě jeden velký den na Mozolány Classic Pro. My jsme se tam viděli spolu, protože já tam dělal reporty do Roní a byl to den, kdy jste tam závodili s Vojtou v jedné kategorii a byl to den, kdy musel všem československým fanouškům kulturistiky, těm na Slovensku i těm Čechách, kteří tam byli, jít mráz po zádech, protože si vyhrál svoji první soutěž. Vyhrál si Mozolány Pro a Vojta byl čtvrtý, fantasticky čtvrtý, byli jste výborní, já to mám všechno natočení do dneška, jelo to tehdy v reportu. Jaký to byl zážitek? Stát tam a porazit všechny ty frajery. Povídej. Bol to výborný zážitok, vlastne bolo to... Bylo to na domácí půdě, že? Bolo to zduplované tým, že to bolo presne doma a ešte trošku tým kiksom, ktorý sa tam spravil. Ano, tam se stala ta věc, to je pravda. Že ma vyhlásili na 3. mieste. Ano, to bolo neuvěřitelný. Kuvajťan sa tam prežehnával a kričal od radosti, že áno, že super. Takže potom ma zase stiahli, rozhodcovia dali nejaký protest, že to není pravda, že naspäť, že zle sú povedané tie výsledky. Takže ja som mal číslo 3 a ten moderátor si nejakým spôsobom asi pomýlil tie čísla, alebo zle mu to napísali, proste neviem už, čo tam konkrétne bolo. Takže nakonec zase ma stiahli naspäť, vyhlasovali mě ještě raz, takže o to bylo také... Já ti řeknu, co tam bylo. On měl ten papír vejpůl, my jsme to točili v backstage, on měl ten papír vejpůl a otočil si jednu stranu, abyste měli obráceně pořadový čísla. A on četl pořadový čísla, který ty jsi měl 3, jestli si vzpomínáš, v Bratislavě loni. A on řekl, number 3 Marián Čambal a šel si 3.
Tak v tom vznikl ten zmatek tehdy. Áno, Ben Agli mal dvojku a... Ano, přesně takhle to bylo. Jako velká žblunda, já bych asi si tam cvrkl do kalhot, protože když vidím, že ten závod šel za mnou a nejenom by byl třetí. Ono bolo veľmi dobré to, že vlastne, ak bolo to vyhlasovanie výsledkov a dali ma na treťom, tak tá sala bola mŕtva. Proste tam si počul všetko, že... No, bylo to... Aha, tak si začali tleskať. Bolo to také zaujímavé, no. Tak tam s tím mám taky spojený zážitek. Dělal jsem s tebou rozhovor jako s vítězem a stála tam slovenská televize, TA3, nějaký kanály a teď jsme tak jako byli dlouho napáskovaní, já byl asi třetí a ty jsi na mě ukázal, Láďo, pojď, dáme to. Ano. Ty frajeři se koukali po mně, ty kamery těch profesionálních, říkali si do prdele, kdo to je, ty vole, kdo to... A byl to zážitek i pro mě, protože to fakt bylo, já to prožívám u všech kluků, co dneska závodí, když jede Tomáš s Vojtou, když jeli, prostě to takhle mám a bylo to velká akce. A končil Mozolány Classic Pro a já ti tam dával jednu otázku. Co s Olympií loňskou? A to si ještě nevěděl. Kdy pak došlo k tomu rozhodnutí? Bavíme se o tom, že to nebylo jednoduchý finančně se rozhodnout, jak to zajistit? Takisto vlastne sme si museli sadnúť s Igorom, rozmysleť si tú prípravu, lebo bolo už dosť náročné toto a vlastne tým, že boli zaplatené letenky a ubytovanie už v Portoriku, či ísť do Portoriko, alebo či spraviť z toho nejakú akciu, ktorá sa nakoniec spravila, že išli sme tam fotiť. A rozhodli sme sa tak, že vlastne bolo tam to fotenie, ale tým pádom som bol v diete nejakých 9 mesiacov, čiže bolo to dosť náročný tento celý rok. Takže nakoniec padlo to rozhodnutie, že áno, že pôjdem, ale nebudem súťažiť. Jo, takhle. Ako na Portoriku. V Portoriku jste fotili, dělali jste tam nádhernou kolekci fotek s Pepou Adultem. Jaký to bylo? Musel být příjemný zážitek. Fotili jste na pláži, my jsme měli dojem, že jste na dovolení pořád jenom. Puerto Rico bolo super. Vlastne, keď sme nahodili aj nejaké fotky, tak mi písali, že to je fototapeta, že mňa pred mnou fotili. To tak vypadalo trochu. Áno, takže Pepo je super fotograf, čiže tie zážitky sú takisto nezabudnutelné a bola to veľmi dobrá akcia a veľmi veľa ľudí na to dobre reagovalo. Takže ja dúfam, že si to niekedy zopakujeme. No. A pak přišlo to, co možná, když jsi připíjel na nový rok 2015, by tě ani nenapadlo, anebo jsi možná o tom přemýšlel někde v Koutruše. Jako třetí Slovák historicky se postavil na pódia mistr Olympia. První byl Palo Jablonický, který je rodilej Slovák, když prožil život v Čechách. Druhý byl Jaro Horvát. Je tam ještě Palo Grolmus. Grolmus, ještě takhle, ano. Tak Palo Grolmus taky. No a ty, tak čtvrtý, jo. Je to super pocit, určitě. Už to se ti netřepaly nožičky, prostě stojíš tam. A v podstatě my všichni říkáme, že v podstatě tam už se jenom postavit, že už je jedno, jestli tam budeš 20. Ale že to není jedno, Marian. Že když už tam jsi, říkáš, do prdele jsou to závody, nechci tu být 20. Je to tak? Tým, že sme tam prišli, vlastne nemal som ani nejakú trému, ani tým, že mám odsúťažené toľko rokov, si myslím. Bral som tých superov tak ako ostatných superov, čiže... Je to závod v tu chvíli. Určite som chcel byť v tej desine, ale tak prvýkrát na Olympii, alebo na tejto 212-ke, čiže robí to veľmi veľa. Rozhodcovia ma nepoznali, ale nebudem sa vyhovárať, proste rozhodli to tak, ako to rozhodli, ja to akceptujem a je to tam si to Čech asi musí trochu odchodit, protože... Proste je to úplne niečo iné, je to fakt najväčšia súťaž, naozaj najväčšia súťaž, aká existuje. Je to kolikrát tak, že ty kluci povyhrávají něco jinde a pak tam vylítnou třeba, že jo? Protože tam už jsou prostě... Je tam 10 000 ľudí, čo som nikde nezažil, čiže je to veľká show tým, že aj keď sme v zákulisí v tej rozcvičovni, tak čakali sme tam 6 hodín na to, aby sme sa dostali. Nikto nám nevedel povedať, kedy vlastne dostanem. Čiže či nejaké rozcvičovanie alebo natieranie. My sme naozaj nevedeli, kedy. Nikto z nás nevedel. Takže to bolo také zaujímavé v tom zase rozdiel medzi amatérskou kulturistikou a profesionálnou. Ty vieš, kedy ide daná kategória, ale tu to nevieš naozaj nič. Tam si prostě zažiješ věci sám. A buď tam budeš, nebo tam nebudeš. Prostě ti povedia, že 5 minut a ideš. No jasně, no. Tohle, když chceš závodit na Olympii, nebo když chceš vůbec závodit v profesionální kategorii a nestratit se, tak to obnáší jednu zásadní věc. Musíš být masivnější, než byl v amatérech, musíš být kvalitnější, než byl v amatérech, pokud možno nestratit estetiku. To se ti povedlo všechno, řekl bych. Postupně si přibíral, dneska se šánem závodních míváš 95-6 kg přibližně. Vlastne mne vznikol ten istý problém, ktorý som mal v amatéroch, keď som stiahoval do 85-ky. Takže momentálne stiahujem do tej 96-ky. Čiže stiahujem to z tých 98 kg.
Na Olympii vlastne som mal 99 kg a tá váha stále nešla dole. Že jeden deň som nepil, nejedol, navážil som a mohol som vlastne pokračovať ďalej. Čiže... S tím souvisí, jak přibíráš v objemu, protože teď si měl poslední 2 roky docela honičku, v podstatě se téměř nemohla konat systematický období na nějakou objemovku. Dneska je taková móda, nebo je to nějaký trend, kdy ty kluci přibírají dost kil a kdy přibírají i holky. V bikinách přibírají kila, všichni jsou off-season, potkáš je v zákulisí nebo potkáš je za 14 dní někde v civilu a říkají čau, a ty říkáš, kdo to byl, vůbec neidentifikuješ toho člověka. U těch chlapů celkem a u těch holek je to šílený. Co na tohle říkáš? Jako je to, vnímáš tohle takový to, kolik nabíráš třeba ty do toho objemu? Ja to neuznávam v tom, lebo myslím si, že maximálne baby by mali maximálne 5 kg, maximálne 5 kg. Takhle málo. A u chlapov je to možno 7-8 kg, viac už, to proste ide na tú kvalitu. A tým, že pribereš nejaký tuk, zase máš robotu s tým, aby si to dával dole, s tým, že ho dávaš dole svalovú hmotu, nevidím tomu nejaký význam. Si nepoužiteľný celý rok aj pre nejaké fotenie, takto vlastne za nejaké 3-4 týždne sa vieš dostať do normálnej formy na to, aby si mohol nafotiť niečo. Tak si, keď máš 15-20 kg na sebe, tak jasne, to bohužiaľ. Je proste strašná váha, strašný rozdiel. Ale takisto ja som si tým musel prejsť, keď som, povedzme, ako junior bol, tak na juniorku som zhadzoval 27 kg. Neuvěřitelné. 27 kg, ale to bolo tak, že vlastne tých posledných 6 kg takisto som stiahoval za nejaké 2 dní, kvôli tomu, lebo mi povedali, keď stiahneš do tej 70-ky, tak budeš majster Slovenska. Tak som stiahol 6 kg a bol som majster Slovenska. Vidíš to. Byl si mistr Slovenska do 70 kg. Po x letech vyhraješ profi soutěž z 99 kg. Je to spousta masa, to je bez diskuze. Za všechny ty léta, který jsi prošel, a já to znova zdůrazním, zvlášť pro diváky, který jsi prošel od mistrovství Slovenska, dorostu, juniorů, prostě od těchto soutěží, kdy si ani nevěděl, si za 5 let nebudeš dělat úplně něco jiného, a šel si krok za krokem, step by step, až od nuly až nahoru. Potkal si spoustu lidí na té cestě. Už jsme zmínili Igora Kopčeka, samozřejmě Jara Horváta. Jsou lidi ty, který bys řekl, bez tohohle člověka bych třeba vůbec neudělal tohle rozhodnutí, nešel bych tam mimo třeba těchto lidí, kdy ten Jaro tě ovlivnil jako vzor a kdy ten Igor tě ovlivnil i jako trenér nebo mentor prostě. Tak určite v celej tej kariére je veľmi veľa ľudí a možno by som vypichol. Môj vlastne prvý trenér bol Peter Kočišek, ktorý mi dal tie základy, ktorý ma posunul úplne od tých začiatkov. Potom to bol Láco Meško, potom Jano Kovalčík, Milan Čižek, Igor Kopček. Čiže to sú ľudia, ktorí stáli pri tej mojej kariére, čo sa týka tých tréningov a tak ďalej, toho napredovania. Ale čo sa týka nejakého človeka, tak mám veľmi dobrého kamaráta Rastia Solára, s ktorým sme vždy absolvovali všetky preteky. Keď sme štartovali spolu na majstrovstvách Európy alebo sveta, tak vždy sme boli spolu na izbe, stretávame sa stále. On je v profi dneska v Open, že jo? Áno. Takže aj teraz, keď bol vo Fínsku na Evelse, tak som bol s ním tam. Áno. Čiže voláme si, píšeme si proste, a vždy to bolo nejakým takým spôsobom, že keď sa on pripravoval, prišiel za mňou, pozrel som sa na ňo, takisto som povedal svoj názor. Opačne takisto, že prídem ja za ním do Nitry, pozrie sa na mňa, no není to ešte také, alebo prostě povieme si pravdu, že jak to naozaj vyzerá. Na tohle je důležitý mít někoho, kdo, když už seš profík a takhle to sundáš, jsou to prostě svaly, jako nevidíš každý den a každý den Ježišmarja, prostě kouká na to. Potkáš prostě řadu lidí v té kariéře, který tě takhle ovlivní. To je minulost, současnost, kdy závodíš, ale současnost není jenom tvoje soutěžní kariéra. Současnost je mimo jiné i to, kde sedíme. Sedíme v tvém novém podniku, který nese jméno Činkáren Čambál a předpokládám, že, jak už jsem řekl na začátku, je to takový tvoje dítě. Co si slibujete od Činkárně Čambál, kdy to pořádně pojede celý? Tak v prvom rade, ja by som sa asi zastavil pri tom, že ako vlastne vznikol celý ten nápad. Môj spoločník Marian Horvát prišiel s takým nápadom, že by sme mohli niečo spolu otvoriť. Že začali sme nad tým rozmýšľať. Začali sme rozmýšľať nad názvom, že prečo Činkáreň, tak nás motivoval vlastne článok od Luda Majora, kde spomínal Činkáreň a proste tie staré veci, ktoré boli, tak nejakým spôsobom to tam zakomponovať.
Ludo Major je jeden z ľudí, ktorý takisto mi veľmi pomohol a dával mi kopec cenných rád, čiže jemu takisto ďakujem. Ďakujem mu aj za tento nápad, za nápad činkárne. Hodilo sa nám to takisto činkáren, čambal, je to také, je to jiné. Ty jsi takový, že přerušuju, typický bratislavský kulturista, protože to vychází z té linky těch Vinohrad, že jo, všechno, kdy to prostě i Ludovít Major byl jednou z tváří prostě té posilovny tehdy tam. A určitě. Ty jsi takový nastupitel a nositel toho jména, bych řekl. Že jo, prostě no. Je to tak. No. Takže snažíme sa nejakým spôsobom, alebo snažili sme sa, pol roka sme pracovali na tom, na zariadení. Veľmi nás v tomto inšpiroval Tomáš Bureš a jeho Olympia Fitness. Páčilo sa mi aj farebnosť, aj stroje, proste všetko toto veľmi dobre na mňa pôsobil ten design, aj ten priestor, bolo to vzdušné. Veľmi dobre som sa tam cítil a niečo podobnom duchu sme chceli aj my. Takže snažili sme sa nájsť nejaký priestor, ktorý by vyhovoval presne týmto kritériám. Priestor sme našli, vlastne nachádzame sa v Járovciach a priestor si myslím, že je aj podobný tomu Tomášovmu niečom. Áno. Je tu niečo z toho. Je tu aj naše, aj jeho, čiže aj za to som mu vďačný, že nás takto inšpiroval. Chceme aj takisto nejakú spoluprácu s Tomášom aj do budúcna. Chceli by sme, že aby boli tie fitka nejakým spôsobom prepojené. Takže chceme vymýšľať rôzne súťaže a tak ďalej. Hovorím, všetko je, venujem sa foteniu, alebo venoval som sa foteniu, nemal som teraz moc času na to, chcem tu aj fotiť ľudí. Takže je tu veľmi veľa aktivít, ktoré tu chceme robiť a dúfam, že sa nám všetko v tomto podarí. Nepochybuji, že spousta fotek bude vznikat pod tímhle logem s těma palcema, tak jak vznikají v Olympii. Určitě. Ta klientela bude asi, jsme v takovém bytovém komplexu prostě nových domů, ale asi nepředpokládáte klientelu jenom z té oblasti těch lidí, co žijou tady v těch Jarovcech, ale... Hlási sa nám veľmi veľa ľudí, takisto aj z Čech, že chcú za mnou prísť, že či je možné so mnou absolvovať nejaký tréning a tak ďalej, čiže určite to budeme využívať. Budeme tomuto otvorení. Hlásia sa mi ľudia, ktorí chcú súťažiť za nás, pretože chceme mať aj oddiel, alebo máme oddiel založený. Nebraníme sa ničomu. Proste tieto aktivity treba len rozvíjať. Treba mať na to dostatok času, sám to dobre vieš. Takže je tam veľmi veľa aktivít, ktoré chceme rozvíjať a dúfam, že sa nám to podarí. Moc přeju. A taky, aby to chytlo takový ten... takovou tu legendu té Olympie třeba, jo, kdy tam jezdí lidi z celé republiky, kdyby to moc přeju. Činkáren Čambal se rozjede a mezi tím bude probíhat sezona, čekají tě závody, čeká tě Chicago, čeká tě Vancouver. Jak to bude letos vypadat s tou formou a s výkonností? Povídej. Mal som naplánovanú ešte Aliašku, ale bohužiaľ vlastne som ochorel. 2 týždne som bol chorý, mal som horúčky, nevedel som, jak to telo sa pozbiera. Váha mi padla, myslím, že 5 kg dole, takže zase trvalo to nejaký čas, kým sa to telo pozbieralo, čo sa mi, dúfam, podarilo. A bola tam naplánovaná vlastne cesta do toho Chicaga a na ten Vancouver. Dúfam, že tá forma bude iná zase, tiež ako bola na Olympii. Snažili sme sa nejakým spôsobom zase zapracovať na chybách alebo vylepšiť tú postavu. To sú detaily, ktoré, vieš, si limitovaný váhou, čiže tam sú naozaj malé detaily, ktoré môžeš nejakým spôsobom dotiahnuť. Dúfam, že sa mi to podarilo a výsledný efekt uvidíme na pódiu. První zásadní je věc, že jsi šel do ramen zase. Šel si do šířky, tak jako v tom bršku úzký pas máš, ta silueta je prostě nějak postavená, ale viděl jsem tě a první věc je, první dojem bouchne do očí, že jsi snad ještě zase v širší ramenou. To isté mi vlastne povedal aj Igor. Uvidíme, vlastne hovorím, že snažil som sa, aby to Včko bolo ešte väčšie a tie nohy, aby neutekali nejakým spôsobom dopredu, takže viac na tú kvalitu. Čo sa týka aj toho tréningu, celý tréning bol zameraný viac na kvalitu ako na nejaký objem, pretože hovorím, som limitovaný tou váhou a nemohol som to tlačiť nejak vyššie, na čo zbytočne. Jasně. Majo, u trénování, když vezmeme trénování kluků, o kterým jsme mluvili, a o spojitosti s Igorem je taky věc, že si v roce 2014 připravoval Milana Šátka na Olympii amatérskou, kdy Milan měl za sebou nějaký období, který vůbec nevyužívalo ten jeho potenciál a
Mě tam zajímají pár věcí. Byla to zvláštní věc, Milan byl ve fantastické formě. Tehdy došlo k té komunikaci, kdy on dával 7 týdnů před závodem nějaký fotky na Facebook, kdy to byl nějaký váš marketing. Igor se do něj hrozně naváží. Já si říkám, co mu ten Kopček, co mu ten Milan udělal, on mu hrozně dává. Až pak mi kluci napsali, že to je prostě nějak udělaný. Byl fantasticky připravený, Milan vyhrál a byl to asi zážitek. Tak to je si vážný věci, kdyby spovídal. Ono to vlastne bolo tam aj preto, lebo veľmi veľa ľudí mu prestalo veriť nejakým spôsobom a ono je to aj tým, určite si zažil, ako náhle si nejakým spôsobom úspešný, tak všetci ťa potlapkajú po ramene a povedia, že super, perfektné. Príde prvý neúspech, tak sa ti otočia chrbtom. Nehovorím všetci, ale deje sa to. Je ich veľa a práve kvôli týmto ľuďom sa vlastne spravilo táto vec, kde vlastne Milan si mohol hovoriť, povedal som aj ja, že teraz si všímaj tých ľudí, ako sa k tebe chovajú. To, že naozaj nevedia, aká je tá forma, ale reagujú na toto, že ako sa chovajú, takí naozaj sú. Takže to sa pekne ukázalo. A čo sa týka Milana, tak najviac sa mi páčila tá príhoda po semifinále, keď vlastne prišiel na izbu ukázať formu, aká je a celý už vydietovaný a vyhladnutý. Tak Igor sedel vedľa mňa a hovorí mu, že Igor, mohol by si dať aj zmrzlinu, ne? Tak Milan sa prebral, že čo by si mohol dať, že si robím srandu. A hovorím, že tak 2 kopčeky si môžeš dať. Takže Igor Kopček, 2 kopčeky. Takže Milan potom zháňal, myslím, okolo polnoci to bolo, tak o polnoci zháňal po Prahe zmrzlinu, len aby si mohol dať tie 2 kopčeky. No, stálo to za to, bylo to precízně. A on nějak šel Míle tehdy i vážil něco v semifinále a ještě dodělávala se váha do finále. Si pamatuju, že tam byl nějaký proces. Vím, že to měl hrozně striktní, že to bylo takový psychologický boj s tím, aby celkovo tá dieta, myslím si, že bola pre neho dosť ťažká, pretože on má problémy s tou rybou, neznášajú. Vyslovene museli ísť na tej rybe, aby sa to vytvrdilo, lebo bol s tým problém trošku, s tou formou, ale hovorím, vypálilo to naozaj dobre. Výsledek byl dokonalej, no. To, jak si hovoril, že vidíš tých chalanov na pódiu a že máš zimomriavky, že prežíváš to s nimi, tak to isté som s ním prežíval vlastně takisto na té amatérské. Ve chvíli, kdy ty lidi připravuješ, tak to prožíváš víc než u sebe. Je to tak, no, bez debat. Zažil si prostě s kulturistikou spoustu věcí, ať jako vrcholový závodník, nebo i jako trenér kluků, který připravuješ, ale spousta těch věcí je někdy smutných a někdy hrozně zábavných. Udělal si někdy něco, co by ze svého pohledu považoval za ptákovinu, nebo za věc, kterou bys asi už neopakoval nikdy, nebo prostě něco, co ti přišlo bláznivý? Určite jedna vec, ktorú by som v živote už neopakoval. Myslím, že to bolo po juniorke, som sa stavil s mojím kamarátom, že priberem 10 kg za 24 hodín. Jak som to prišiel? Neviem, proste povedal, samozrejme stavili sme sa o jedlo. Áno. Že to bola nejaká misa pre 2 alebo niečo takéto. Takže sa mi to podarilo nakoniec. Mal som asi týždeň problémy žalúdočné. Za 24 hodín si to udělal. Co si jedl? Všetko, čo som videl. Proste peceň chleba som si rozrezal, dal som toto jak hamburger, šunku. Proste celý peceň som zjedol na posedenie. Veľa som toho jedol, proste vyslovene požral. A preto hovorím, že nikdy by som to už nezopakoval, lebo týždeň som mal žalúdočné problémy a už naozaj to nestojí za to. Kolik ti bylo v juniorech? To bolo 18-19 rokov som mal, alebo 20, okolo 20 to bolo, no. Takže odtedy už nič takéto som nerobil, nejaké hlúposti. Je prostě vidět, si musíme všem možným projít, ne? Marian, zažil si s kulturistikou strašně moc za těch x let. Spoustu z toho vyhrál, byl si někdy bolavější, někdy šťastnější. V poslední době máš spíš ty šťastnější léta a myslím si, že tě to sportovně naplňuje. Máš, taky si v nejlepším věku v kulturistice ještě. Máš ještě sny kulturistický, nebo už se to posouvá do jiných rovin? Tak mojím takým snom, no myslím, že každého kulturistu snom je dostať sa na tú Olympiu. A to som si splnil. Existuje ešte jedna veľká súťaž, to je Arnold Classic v Kolumbuse, kde som súťažil ako amatér. Ak by sa mi podarilo získať povolenie alebo pozvanie na Arnold Classic do Kolumbusu, tak bolo by to super. Ale samozrejme, ak sa nepodarí, tak nič sa nedeje. Čiže týmto vlastne by som odkázal aj tým chalanom, nech neprežívajú strašne tie veci, o nič nejde. Proste je to len a len súťaž. Že ten život ide ďalej, čiže vôbec nech to toľko neprežívajú. To je prostě jenom sport. Presne tak. Marian, já ti přeju, ať se ti
ještě ty sny, který máš, i ten na se ještě podaří, ať závodíš, protože jsi lepší a lepší kulturista a je se pořád na co dívat. Spíš bych řekl, že ještě více na co dívat, než vždycky ty minulý roky. Takže to tak trochu sobecky přeju i nám divákům, aby si ještě byl na pódiích. Ať se daří činkární čambál, ať se daří v tvém osobním životě a díky, že jsi přijal naše pozvání. Ja ďakujem veľmi pekne. A vám bych chtěl říct, možná jste to slyšeli, někdy je dobrý úplně nespěchat. Já vím, že teď budu znít jako strašně staromilský, takový ty keci o tom, jak se nemá spěchat. Snažte se si tu kariéru odchodit, jak si ji odchodil Marián Čambál. Možná to někdy stojí za to. A dívejte se na příští díl, protože i v příštím díle bude velice zajímavý host. Děkuji, že jste s náma byli.